Dovolte, abych vám představil nejlepší československý gramofon Tesla MC600Q, plně elektronicky řízený. Gramofon se zapne, blikající ledka označuje, že jsou zaplé otáčky 33 a že gramofon je funkční. Tady tímto tlačítkem se uvede do provozu. Přenoska si sama najde začátek desky a spustí se na desku. Že přestala blikat. Kontrolka znamená, že otáčky jsou zasynchronizovány a jsou přesně 33. Přenoska se ovládá plně elektronicky, není třeba ji vůbec se dotýkat. Tak to lze posouvat na místo, kde chcete. Po případě zpátky. A nebo uvést do stavu pauzy. Krátkým stisknutím přenoska se zvedne a čeká na místě. Gramofon vlastně přehraje desku až do konce. Já to nasimuluji tlačítkem. Kousek, tak. Po dohrátí se přenoska zvedne a vrátí se na začátek do zvedáčku. Dále je zde funkce repeat, což je neustále opakování, rozsvítí se kontrolka, gramofon spustíte, najde si zase začátek desky automaticky a začne přehrávat. Tak, po dohrátí desky nakonec, zase nasimulujeme tlačítkem. Po dohrátí desky se přenoska zvedne, vrátí se na začátek desky a započne znova přehrávání a tak pořád dokola opakuje. Přehrávání lze kdykoliv ukončit tlačítkem stop, kdy se přenoska vrátí na začátek a mám to tady repeat. Vrátí na začátek a zastaví. Vložíme-li desku SP a spustíme, přenoska najde sama začátek desky a automaticky se přepnou otáčky na 45. Tak. Otáčky jsou zasynchronizovány, jak přestane blikat ledka. Tak, už jsou přesně. Gramofon zase automaticky přepne na rychlost 33. A opět můžeme pustit. Tak. So if you're ripping up for love.
Tak toto byl gramofon Tesla NC600Q z blogu audiotechnika.blog.cz.